Co všechno v dnešním díle uvidíte? Počkat, tak to... Takže tady je Michal, vítám vás u 134. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle budeme zase dělat projekt, o kterým jsem projel už na začátku před téměř 2 lety, když jsem tady ten svět založil a je to projekt, že by se chtěl zaplavit tady tu díru, co tady vidíte, přes kterou vedete možná, že by se mi chtěl zaplavit vodou a udělat tam takový bazének nebo takovou rekreační zónu, ještě jsou, uvidím jak to udělám a mluvil jsem o tom už Fredka v první nebo v druhém díle, když jsem sem přišel tady na to místo, tak jsem říkal, že by bylo dobrý možná tady tu díru zaplavit vodou, no, ty už to budou 2 roky, ty. No i koprázně, jak to budou 2 roky. 30. června ode dneška za, přesně za 2 měsíce, to budou 2 roky, co jsem ten svět založil. No, čili já si pouštím stopky, dneska máme teda sobotu 30. dubna, teďka je 14:45 odpoledne, tak stopky běží a já se nejprve skočím vyspat a půjdu se připravit. Půjdu se připravit a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jo. Pocpy. Rain. Prší. Už neprší, tak to jsme stihli dobře, že jsme to stihli, než začalo pršet. Počkat, ale nejdřív tady, že už minulým díle, vlastně před minulým jsme to dělali, takže odstraníme obtrapku a tady vidíte, že to je tady bazén v díře, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Tak, ať uklidíme tu jednu cedulku. A tady to počítám zase bude tak na ty jeden, možná to dneska stihneme, možná to budeme ještě v příštím díle dodělávat, to nevím, ještě uvidím. Ale každopádně jako, to nebude na nějak dlouho tady, to já s tím taky hodně máknu za kamerou, s designem toho. Já je to ještě od včerejška, tenhle ten bug. Tak doufám, že to je bug, že to není, že by se mi to rozbilo někde, ale teď nemá kde. No zatím tady necháme takhle mezeru, no. Tak, čili co budu potřebovat, rozhodně uklidíme teda tu cedulku, jak jsem řekl. Takže pojď cedulku, uklidíme. Ten stolce ještě nechám. Tady odsaď vlastně nic potřebovat nebudu. Nebo... ne, nebudu. Takže... teďka akorát se tam vydáme tam, no. Možná... možná se tady vezmu takhle... nějaký ten jeden z tak přepálených kamenů, když by se mě potřeboval, ale... pochybuju o tom, ale chci mi to jenom pro jistotu. Když by se mi něco nezdálo, jinak to podle mě potřebovat nebudu. Tak, pojď, tady to tam vrátíme zase zpátky. Tak. To budu muset pořešit. Dneska večer se na to za kamerou vrhnu. Tak jo. No, tady to. Tam se nechce ničit ten budopád, už tady od začátku. I ty torče, ty kráso. Jakože jsem to chtěl ničit, to zrovna ne. No počká, to tady. Jsou někde. Tady to tady klidně nechám, tohle to nemusí být rovný dno, ale tady někde, jo, tady to je. Ještě se tady jsem kopal slime farmu dokonce. To už taky bylo teďka na podzim někde 2 roky. Wow. Hrozně to uteklo, hrozně. Počkejte, co je tady? Tady to někam teče, ne? Neteče, akorát to tady vychází. Mně se nechce zadělávat ten vodopád, já ho tady možná nechám. Ale... teďka se vráhneme na to. Já jich to nechal klidně takhle, já bych se s tím moc nehrál, krát bych tady odstranil tady ten kobl, co tady je, a hradil ho normálně stonem. Tohle odstraníme, sem hodíme stone. To je zatěžil své první železo, ježišmarja. No nic, tak zakopat. Tohle torči mě dej. Zakopat. Teď se tady zbavíme takových nerovných nerovností. Tady hodíme jedno. Třebu... tak, teď mě tu jednu hlínu, díky. Protože tady jsem viděl nerovnost. Máme nerovnost. Tomu takhle, tady se takhle zbavíme těch různých blbostí terénních. Tady se tady špatně vygenerovali, nebo je tady třeba Enderman sebral, tak.
Ještě někde je nerovnost, dáme ten shooter jeden skopnu. Tady odkopu ten štěrk všechem, že štěrk tady nechci. Jo, ty trávy se tady zbavíme. Tady musíme dát pět hlíny, hej, já jsem si měl spíš si hlínu než šutry. No jdeš to vždycky. Že se mohli dát ty šutry, ukažte. No to ne, to by vypadá blbě, počkejte. Spíš jsem si měl si hlínu, sakra. To jsem měl udělat spíš hlínu než šutry. No nic, tak pojď. To budu potřebovat, tam myslím, jenom dvě chyby. Tak pojď, jo, tamhle to je nahoře. Tady, tak pojď. Sem. Tak. A ono to je tamhle. No nic. Tady se ještě jako vezmeme. Jo. Jej, pusť mě nahoru. Třebuju dvě hlíny. Máme, výborně. Tak jo, to je tady z těch terénních nerovností mělo být všechno. To je hustý, až tady po tom mostě budu. Chtěl bych to, aby to bylo nějak obok níž, než je ten most. Čili, že most tady na tom bloku. Na tom vrchním. Takže bych chtěl, aby voda byla někde tady na tom bloku, aby byla hladina. Což by nějak takový tým mohlo. Tady to bych musel ještě malinko upravit. No ono, teoreticky jo, to je tady to. No, no, tady to bych možná obok měl zvýšit tady to. Takhle. Tady takhle to obok zvětšíme. Všechno tady takhle uděláme a tady to zahděláme. Já to udělám potom, ale to už si udělám za kamerou. No teoreticky já můžu si skočit ještě do skladu pro počkejte. To tady úplně nechci. Spolu mít hlínu k dobru, pojď sem, pojď. Já mám potřebuju hlínu, tamhle potřebuju hlínu, ježišmarja, je tady ty hlíny ještě potřebuju. No počkejte, to je vždycky. No a když to odkopak, to ne, nechám to tam. Teď to tady jdu malinko naznačit, počkejte, tak. Tady mám takový provizorní cestu ven, ten tady ještě od začátku. Tak, čili musíte tam na té úrovni, čili já tohle to budu muset teďka takto, to celé takhle obestavit okolo, čili tady ta torče už tady potřeba nebude. A já si jdu do skladu pro já jsem to zapomněl, pro, no však víte, co chci říct, pro hlínu. Odhodím tam ty šutry, že těch jsem si spíš měl z hlínu než šutry. No. Tak já udělám si takový provizorní bazének v tom. Ježmarja, tady na to, já jsem tady zvyklý tu páčku používat, že tady na to úplně vždycky zapomenu. Jsem prostě vždycky si šváknul páčku a mám to. Takže potřebuju hlínu. Takže... Koblu nepotřebuju. Tohle nepotřebuju, ale potřebuju tohle. A tady si takhle klidně vezmu. Tak, pojď. Nahoru. Já je blbě. Tak. Utíkej, ne? Jo, vlastně, já mám. Já už mám hlad, takže proto. Furt nejskrakl, četli se to tam? Že se mi peče. No, no, ten díl jsem dotočil včera, no. Tyho 2.20 to má. Já bych říkal někde před 15 minutama se mi to povedlo uploadovat na YouTube. No, někde asi 3-4 hodinky se to uploadovalo, ten render včera byl šílený, tyjo. 6.25 hodiny, já teďka fakt nepřeháním, 6.25 hodiny se to upload, se to renderoval. Ten render jsem zapnul někde, kolik tak bylo, 15.50, ale jsem rád, že to tyjo, tam někde po 9. bylo hotový. Tyjo, ty kuřata, tady mě hrozně bugujou zvuky. Ale je to hrozný, tak torče, vrátíme nějak, jak byly, počka tady takhle, tak je dáme třeba sem a sem. Jo, teďka tady do té úrovně budu muset dostat ještě tady tu druhou stranu. OK. Což bych udělal klidně takhle jednoduše prostě. S ním vůbec nebudu patlat, že jo. Hej, ty kuřata tady jsou hrozný. Jsou hrozný ty kuřata. Úplně mě bugujou zvuky, slyšíte to? Já jedna hlína, nemohlo mě to vidět, tak. Tady zbavíme tohle, trávy se tady zbavíme, stejně tady nebude. A zarovnáme tady teďka trošku ty okraje, takže tak. Tak. Tak to. Dobrý, tohle bychom měli.
to. Zarovnáme okraje teda. Říkám s tím. Tak, pojď. Já pomalečku se blíží prázdniny, tak mě klidně napište, jestli už třeba máte. Jo, železo, ty kráso. Wow. Hej, tak to už tady bylo hrozně dlouho. Pojď. No počkejte, takhle. Tady zarovnáme ty okraje, ale to jsem to chtěl říct, jo, že už se blíží prázdniny, tak mě schválně napište, jestli už třeba máte nějaký plány na léto. A tohle už jsem nechtěl. Možná jsem se ještě ty opálený šutry mohl nechat. Aha. Tak to. Nechci, aby tady byly takové ty jedny bloky. Chci, aby to už tak bylo minimálně dva. Takže tohle. Tohle celý odkopnout. Aha. Dobrý. Tyhle bloky. Tyhle bloky všechny. Tak to, tohle. Jo, tady jsem říkal, že skopu ten štěr. Ještě ukáž, jak ty stěny vypadají, no. Teďka to vypadá líp, jak to je takhle zarovnaný, ne? To vždycky jich mohu kopnout ještě tady to všechno, ale to bylo úplně rovný. Já myslím, že to vypadá hnedka líp, jak to je takhle všechno zarovnaný. Počkej, tady hodíme ještě takhle hlínu, ať co se. To je spojený. Tohle naopak odkopnu. Dobré, tohle odkopnu. A tohle odkopnu, takhle. Nebo dopadá tady nechám, protože ten už tady pro mě má takovou historii. A tady se zbavíme toho štěrku, že ten je tady. Takže mě tady jsem si získával i štěrk na Flint and Steel. Mě tady jsem si prostě kopal. Když jsem si dělal svůj první zapalovač, tak pozor. A mě jsem tam odstraňoval šutr a teď ho tady vracím zpátky ten kobl. Další šutry. Pojď. Tohle tady ještě tak podkopneme. Takto, takto. Dobré, tady odkopnu ten štěrk. Já nechci, aby tady strašil. Teďka chci teďka nějak nahoru. Pusně nahoru. Víte, kam se to až odbuklo odsaď? To prdá. Kobl. Ještě jsem kobl. Já tu hlínu jsem zrovna nechtěl. No nic, taky nahradíme šutrem. Tak to. Tam to jsem říkal, že chci odkopat ještě, tak pojď. Hej, to je docela tma, jako to vám řeknu. Počkat, já chci perly. Počkej perly. Chci nahoru odsaď. Odkopnu to ze zhora. Takže je to tenhle ten blok. Počkat. Já je skeleton. Někde je tamhle. Hej, od kdy ty skeletoni střílejí nahoru? Můžete mi někdo říct, od kdy skeletoni umějí střílet nahoru? Jaj, to je hezo. Počkej, když mi jde, já ti dám. Já ti dám, ty špatvoro jedna. No. Ale nechci. Já fakt mě zajímalo, od kdy skeletoni... Hej, vyčka. Co tady dělá? Tak blízkovýho baráku žádná věčka nebude, no počkej. Je mi jasný, jestli vypiješ fire resistance, ale to je mi jedno. Zabije tě ten šíp samotný. A nic, to jsi mě dropla? Co tam je, stick? Dobré, máme XPčka. Ty už se těším, až tady to budu mít za zaplavený vodou. Když se tady nebudou moc ty potvory spawnovat. Já si teďka přemýšlím, co jsem to chtěl, jestli jsem něco chtěl, jestli jsem si všiml ty výčky. Tohle třeba odkopnout. Tady odkopnout, tohle odkopnout všechno. Tohle co jí odkopnout klidně. Tak to. Myslím, že by jí mohlo být takhle, celý tady to se kopeme dolů.
No nic, já se jdu vyspat, tady je hrozná tma. Jdeme se vyspat. Ten železo hodíme do výpalovny. Najdu si prohlédka i šutry ještě, protože jsem si ho neměl uklízet, já blbec. Dobré. Nahradíme ten kobo, co jsme tady položili hladkým šutrem. Ještě. Tak, hop. Ano, se nejdřív skočíme. S tím jedním železem, co jsme tam ještě našli. Je tady ještě tolik věcí. Seňka zvědavě, teďka to schválněme jsme. Z toho jsme to jedno, co tam bylo. Kaš? Vzalo ho to. A je dobrý, se mi líbí. Tak pojď. Ježišmarja, to mi tak hrozně vadí. Já říkajte, že to od 1 devítky je ten obvod, co tam mám už... Hele! Že ten obvod už nefunguje. A takže by se to už spravilo. Tím líp. Tím líp, jestli už se to spravilo, takže... Tak... Ne. Tohle, hlínu si nechám, tyčky uklidím. Ne, tohle si, tohle chci. A tady se jsme ještě tady takhle, sakra. Shooter. Gravel, kam dávám gravel, ten je níž. A teď sem uklidíme ty tyčky ještě rychlosti. Ty dvě tyčky z té čarodky. Dobrá, no. Počkejte, možná jsem se trefil do toho patra. Kde mám štěrk tamhle? Tady jsem se trefil, sice jsem chtěl patro vejš, ale nakonec toho nelituju, že jsem spadnul až sem. Tak pojď nahoru. Tady se jenom ještě v rychlosti dojíme. Doplníme v rychlosti HP. Tak. A můžeme jít. Zůru zpátky do práce. Tak schválně říká, že se to zavře, jo? Ale zavřelo, tak to funguje. Tak jo. Skvělý, ty se taky občas spawnou, teď tady bude víc než dost, ale... Takže tak. Čte mi tohle. Já jsem ještě hodil shooter tady. Tady vzadu to nevadí, já nechci jenom, aby bylo vidět. Takhle. Tady místo toho štěrku jsme dali ten shooter, že... Ten teďka aky vyměníme. Tak, tady jsme dali šutr vlastně, takže tohle. Říkám, nechci jenom, aby bylo vidět, nějaké mi jedno, jestli bude dalších 20 bloků zatím z kobul, ale já nechci, aby ten kobul byl vidět. Tak, co tady ještě viděl, tohle. Tohle jsme sem položili, tady to skopnem, ale Squid už umřel. Jo, ještě jsem se tenkrát dostával nahoru. Slepice, to co jsem dostal jak... Není, že to bude zabít, protože stejně, když se tady potom utopila, tak pojď, slípko. Je, ona dropla 3? Já myslím, že to tady na to nemá vliv, ne? Já nevěděl, že tady to... Že looting to ovlivňuje, já myslím, že právě vždycky dropuju jenom jedno. Ať mám looting nebo ne. Vida, tak něco novýho. Do prda, no vidíte, to je slime farma moje. Tak. Torče pryč. Torče, které jsou tady už od začátku 2 roky. Tak toho tady zaděláme tenhle ten vstup. Tak pojď. Tak tady děláme soup, tady to zaděláme všechno. Tam klidně nechám vzadu osvícený, aspoň se tam nebude nic spawnovat. Já je tyhle teď to odkopnu a zase ho tam položím. Tak.
Tak. Jdeme do další části, tady to zaděláme. To. Zaděláme tuhletu chodbu. Jestli někdo chce, tak se tam potom může se přijít podívat do těch chodeb. Tady hodíme tenhle jeden štr. Tohle odkopnu a to chci nějak tak zarovnaný prostě, aby to bylo. Počka, tohle ne, to se sem nehodí už. Tady hodíme jenom takhle šutr. Šutr. Jak se dostali náš od Google? To je hrozný tady to. Jedna nejvíce se hrozně ty itemy bugují. A podle mě vám to řekne každý. Kdo na jedna nejvíce hraje survival, takové se ty itemy bugují hrozně. Tak teď se modlí, ať mě ty šutry ještě vyjdou. A nevyjdou, to už vidím. Či jsem ještě nahoru do truhly pro další, hop. Hej! Vlastně to buglo toho skla. Tak jo, v příštím saveu už budete mít tady bazén v díře hotový. Stejně jako tam budete mít mob trapku, co ještě, prozkoumaný tam ty doly s těma surovinama ve skladišti budete mít. Budete toho mít hodně v příštím saveu. Oproti 130. dílu toho budete mít spoustu změn. Klidně se vezmu takhle 400 taky šutru, vidíte, on se tam zblázní. Mám jich hodně, ale kdykoliv si můžu předělat, protože cobblestoneu mám taky hodně. Jaj, ne perla, jsem se chtěl najíst. Zbytečně perla akora. Tak pole, tady to dostavíme ještě. Hop, hop. Tak. Teďka jdeme zarovna tohleto. Jo, počka, tady to. Nějak takhle třeba, ale tady to zarovna. Kolik máme na to číno? 21 minut. To je dobrý. No prosím, jak se tady začíná. Pomaličku, ale jistě rýsovat. Počkej, já jsem se zajíkal, potřeba nějak nahoru dostat. Tak, a skopnu ještě tohleto. Máme to naopak doplnil. Uvažuji si tady to, no to je bylo dost hodně blbý jako. Počkej, potřebuji jednu hlínu. A už se nějak dáme nahoru. Aha, to je přesně to, co jsem potřeboval. A teďka, kde to bylo ten bloh? Ten je... tady. Já se vám nedostanu. Hej, dobře jsem se vám trefil, co? Dobrý. Pěkný jako. Pěkně jsem se vám trefil, ne? Musíte uznat, že to bylo dobrý. Tak. Tak to... to ještě ty hlíny se zbavit. Tyhle ty bloky dokopat, tyhle ty bloky dokopat. Tohle nějak šikovně zarovnat, tak. Pomoc se nám to rýsuje, to jsem rád. Ještě tuhle tu zádek, hop. No, no, já si myslím, že jednu stranu už mám hotovou. Co myslíte, hele, to ještě tady to jedno. Už se samozřejmě zbavit, máme ty jedny torče. Tak, já si myslím, že tady tu jednu stranu máme asi hotovou, ne? Já si myslím, že jednu stranu máme o tom, no počkejte, ale skopnu tady to, že to mi tady moc nesedí. Skopnu takhle celý. Ať se s tím zarovnává, tak. Počkej, tady se potřeba nějak dostat nahoru. Tak.
Jaj. To já tady nic nevidím. Teď se já zhodím ještě takhle do toče, aby bylo něco vidět. Jak vůbec viděl, kam ty bloky pokládám. Ne, já jsem potřeboval nějak dostat tady to ještě, jak jsem kopal slime farm, jak jsem se tady prokopával dolů a propad jsem se asi ještě pamatuju. Tak. Jsou dolů. Tak to. Tak to, hej, já to budu asi zastavím, protože jak si sem kdykoliv můžu dodělat, ale. Počkat, tak to. Sorry, vodopáde, ale překážíš. A to dost slušně, a ona je zase tma. Poslední perlu mám. Pak mám poslední perlu, takže pojď další takhle hezky stáček. Vyspat se. 25 minut natočí, no a já to možná stihnu dneska, takže to obkopu. Teď já to příštím díle to doplním vodou. Nebo možná ještě dneska to doplním vodou, že natočím hnedka dva díly po sobě. Uvidím ještě. Tak, tak. Tak se ukaž. Ještě tady to takhle. To je hezky zarovnaný všechno. Pavouk se nám spawnul, čili toho zabijeme. A já jdu zabít, ať mě tady neotravuje. Kam lezeš? Potvoro. Dobré, díky za expy. Aspoň něčím si mě byl prospěšný. Počkej, tady to potřebuji pořádně rozmyslet, jak to tady je, tohle to celý skopnou teďkon. Tak to? Tuhle tu část skopeme celou. Tak toto skopneme. No já si myslím, že to takhle začínáme dobře zarovnaný, ne? Co myslíte? Řekněte mi to sami. Klidně odkopávají všechno tohleto, teď konhá tady ještě šuter, takto. Klidně už skopnu celý tady to prostě, teď by jsem se s tím nepatlo. Takhle prostě teď skopnu teďka celou tady tu plošinu, ať to nějak tak sedí. Už ještě než na to zapojenu, tak tyhle ty sloupy. Tady takto nesedí. Ještě tenhle ten sloup. Tady ještě. Tady to doplníme hlíno, tohle taky, tohle by to vyskopnul, protože takovýhle jeden výčinek prostě. Na co? Zbytečný úplně. Jako jeden výčinek tam mít. Na co? Úplně zbytečný tam byl. A nevím, proč jsem ho tam předtím opravoval. A to bude hustý, ještě to bude hotový. Bude hodně hustý. Tak pojď, odkopeme všechno tohleto. Budeme mít aspoň zase hodně šutru. Nějaký stavební projekt, až třeba budu chtít přepravovat. Víš třeba, co byla už před, to už je taky rok, co jsem stavil přehradu. Tak se nevíte, kolik na to padlo šutru. Že jako... Tak klidně skopnu ještě tady to jedno, ale uhlí. Se bude hodit, aspoň se mi zase opraví krumpáč. Díky těm XPčkům z toho. Já, kde to jsem? Aha, já musím tady to přepíst, takže tohle to. No to budu považovat jako, že to drží moc, čili tady to zase opravíme. Já děkuji, nalez ještě uhlí tady, jej. To byste mi do začátku hodilo tolik uhlí, ty krása. Hej, takový uhlí, to jsem fakt hodil do začátku. Aha, došli, takže další. Tak to... Tady ještě jako nesedí. Tohle.
Jo, dáme to klidně úplně takhle hlíno, kde to má? Ne. Takhle? Jasně, tam je ten jeden půl blok, sakryš. A nic kašlu na to. Žádná hlína. Tak je to. Sami uděláme s tímhletím. Tímhletím. Zase prostě to jako radikálně celý zarovnáme jako. Popravdě ani nevím, proč by jsem se s tím tady měl takhle patlat. Jako nějaký sloupy tady nechávat, na co? Vždycky takhle rovný stěny, hop. Ten shooter tady nesedí, jdeš tak. To uděláme samý s tímhletím. Prostě to, co nesahá až na vrch, tak skopnem. Tady potřebuji šutry, to je mám tady. Tak to, tak klidně uděláme takovýhle schod, to mě, no ještě bych možná nějaký mohl skopnout. Co jenom taky se moc nesedí, uděláme to jako dvojitý, dvakrát vysoký, aby boky vysoký. Tady odkopuji ještě ten jeden kobl, hop. Dobrý, teďka se tady zbavíme tyhle ty hlíny všechny. Počkej, se zase vyspěj, či už to tam že mám nahráno 30 minut. Tak to. A jsem, že jsem tam těžil hlínu a mohl jsem si přitom těžit tady a chodil jsem přitom po horách a tam hledal různě tady ty hliněný ložiska. Blázen jsem byl tenkrát blázen. Už ani nevím, v jakému projektu to vlastně bylo. Že jsem takhle těžil hlínu. Já už vím, který farmě vlastně. Je tam se tu hlínu potřeba nějak dostat do těch pater. A moje zásoby mě hodně radikálně došly, rychle. Já jsem vlastně krát těžil hlínu tady z toho důvodu. Tak. To potom ještě odkopu všechno. Tohle celý skopneme. Tak mám ještě nápad, jak by to tady šlo takhle malinko trošku zkulturnit to prostředí, tady ty díry. Tohle to odkopneme, tenhle šutr si vezmu. To, tady to zarovnáme takto. To je, tady to skopnu takhle. Šutry sebrat. A je to zarovnat. Torči si tady odsaď hnedka vezmu. Já je tady to už ne, to už je moc. To už je moc. Tady to považuje se zarovnám celý ještě asi jo. Asi to uděláme. Já je to. To. Tak pojď, hop. Hop. Pojď. Borně? No, potřebuji perlu, potřebuji se nějak dostat opatrovejš sem. A tam ještě. Díky tomu, že mám teďka tu hlínu, tak tady to můžu dělat aspoň. Tak to ať tady nečouhají, tady toho tady takhle klidně ty převy si nechal. Já bych toho žádný dokonce i doplnil ještě. Jo, ještě dáme to jen takhle dobrý. To vyplníme, kde to mám šutr, jeden potřebuju. Akorát to vidíte, že budu mít sudej počet. Nebo ještě tady to jenom ještě dokopu v rychlosti. Tohle ten drk kousíček malej. Tak jo, jdeme někam nahoru se pak jak to vypadá, hop. Ty krásu, takový úplně zarovnaný všechno. To tam moc nesedí, počkejte.
Ne? 4. To tady pravděpodobně nesedí za stolik jako. Však to je tady klidně zarovnal všechno s tím. Tam ještě dole skopnu, tamhle to je jeden soup. Počka, takto. Jasně, díra. To nechci, díru. Kovou tady. Takto. Tam budu skopnout tedy soup, vezmu si tu torči, no. Můžu, jestli ho mám skopnout, jak to tady je, takhle. Co? Já to tady jenom takhle naopak prodloužím. Ne, špatně. Ty díry jsem ho chtěl takhle. Torči mi půjč. No. A já si myslím, že to asi mám. Jej. Buk. Dobré, tady to takhle by mohlo být i. Dobré. No ty jo, ukáž, jak to vypadá z bostíku. Počkej, jsem to vlastně chtěl ještě takhle prodloužit. Co? Tady někde ten kraj. Kde to bylo? To bylo někde tady. Tak tohle to zaroste trávou. Ukáž? No ty krásy, to vypadá hustě tady to. Ale tam ještě vidím jeden soup. A potom se dneska skočím vyspat. A to ještě skopnu tohle ten soup, který jsem viděl, kde byl tady. Tuhle, to byl dobrý bug zvuku, že jsem to vůbec neslyšel tu trávu. A tady ještě soup. Ještě jako je, tady někde budou určitě, já to vidím, ale. Tak ještě. Vyspíme se, dojíme se. Tak po ní tam hápečka, protože už jsem měl zase jenom půlku. Tak. Tak. Hurá do Hajan. A já to můžu asi ukončit a rovnou teďka asi půjdu natočit další díl, kde to zaplníme vodou. Tak pojď. A budu si moct odstranit další cedulku. To je dobrý, no? Za dnešek odstranit dvě cedulky, to je dobrý. Ještě se najdu jenom v rychlosti, protože tady to už zarostlo tou trávou, tady ty tři bloky, nebo kolik jsem jich sem doplňoval. Kaj, zarostlo to? Hezky už to je zarostý. Paráda, tak pojď nahoru na rozhlednu. Já je málo. Ne, akorát. Počkej, tady se zbaví moje blbosti, že nechci, nechci, nechci. A já myslím, že to poletí z toho, tak nic. Ty vole, proč to nemůžu přehodit, to je jedno. Nechám to tady respawnout. Nic. Tak jo, jak já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, a se vám video líbilo, pokud tam zapomněte o ohodnoti. Rád se vaše hodnocení přečtu, musím říct, že to takhle vypadá mnohem líp, ta díra zase, jak je takhle zarovnaná, no. Tak, ještě jenom tamhle, počkejte. Já měl teďka ještě, když tak na to koukám z té vejšky, to je vždycky se lepší takhle na to koukám z té vejšky ještě, tak. Tady ještě dvě věci nesedí, tohle. A ještě jedna. Tady to ještě v rychlosti skočíme odkopnout, ale creeper. Šmejt. Možná to tady zničit, jo, jsem to tady teďka takhle pěkně zarovnal. Jaj. Jaj. Konečně. Konečně umřel. A tady to mi tady ještě nesedělo. A tohle už zase ne, takže. Ale železo dokonce ještě aj jsme našli. Tady to taky ještě skončíme v příští díle připálit. Ten příští díl půl natáčí hnedka teďka. Tak. Tak a už tady hodíme jenom tady ten kovl pryč a už to vážně ukončím. Tak pojď nahoru, děkuju. Jej buk. Tak jo. No a já se s váma teda pro dnešek rozloučím. Ještě jednou vám poděkuju za shrnutí a zase někdy u dalšího dílu bude nekonečné série s číslem 130. Teďka nevím, jo. Dneska 133 byl vyšel včera.
34, s dílem 136, ahoj.